Ahoj, já jsem Maki a vítejte u mě na kanále, který jsem si založila kvůli hecu, protože mě trochu vyhecoval Venda a chci se zkusit, aby mi neřekl pak, že jsem srábotka, když to tak řeknem. Možná si říkáte, co budu točit, takže chtěla bych zkusit Roblox, taková ta klasika, Uncharted, která je to hra jakoby příběhová hra, kterou prostě miluju. A bude to série, na kterou se můžete těšit fakt dlouho, protože to je hra o 4 dílech, ne-li 5, i když ten pátý už jakoby k tomu moc nesouvislí, protože to je o někom jiným. Ale fakt ji miluju, už jsem ji odehrála vlastně jednou úplně celou a teďka jsem v polovině a teďka bych chtěla začít znova. A chtěla bych to prolínat hrou Resident Evil 7, protože když to natáčel Venda, tak jsem ho donutila, aby to začal hrát, protože jsem ho vyhecovala. No a teďka to musím odehrát já, takže je to trochu smůla pro mě. A možná pak po čase bych zkusila i vlogy nebo něco jiného, co by vás bavilo ode mě. A rozhodně mi napište buď sem pod komentáře, anebo klidně i na Instagram, co by se vám líbilo, nebo co bych zkusila. Takže věř tomu, pustím se klidně do čehokoliv. Instagram mám v popisku videa, takže se koukněte a klidně mi tam fakt pište, protože odpovídám všem. A určitě můžete zanechat odběr a nezapomeňte si tam dát ten zvoneček, aby vám neuniklo žádné nové videjko. No nic, tohle bude všechno z tohohle uvítacího videjka a mějte se a ahoj! Ahoj Maki a vítám vás. Ahoj Maki. Ahoj Maki, ty vole. A bude to dlouhá série, Mě se strašně motá jazyk. A chtěla bych to prolívat Prolínat. No nic, tak tohle bude všechno u... Aby vám neuniklo žádné nové videjko.